Já jsem tu přednášku nazval, proč kultivovat vztah k organizaci dlouhodobě a ne za pět minut dvanáct. Já začnu možná takovýma úvodníma slajdama, který mi poslal jeden účastník po, po workshopu. Je to taková fotka, kterou viděl u jednoho klienta na zdi. A je to taková fotka firmních hodnot, který na té zdi v nějaké firmě vysely, kde jsou taky jako hezký marketingový texty zaměr, možná prodejní, který ukazuje, jak ta firma si stojí za nějakou jako kvalitou, inovativností a, a, chce to asi jako tím zákazním, teda tím zaměstnancům dát na oči. No a on mi pak posílal jako červeně zakroužkovaný, že vlastně jim tam někdo napsal z těch zaměstnanců jako hovno. A je to přišlo docela vtipný, protože mě přesně to sedí k tomu, jako proč budovat ten vztah k organizaci dlouhodobě a ne, ne za pět minut 12. Protože vybudovat jako silnou firmní kulturu, vybudovat silný interní, interní, brand, tak není otázka prostě půl roku nebo tříměsíčního projektu, ale je to prostě dlouhodobá nějaká koncepční záležitost, která musí vycházet z nějakých priorit od managementu nebo vůbec majitelů té firmy. A ta moje přednáška právě bude o tom, že vám chci schrnout, proč z mýho pohledu budovat ten vztah zaměstnanců k organizaci dlouhodobě a ne právě za pět minut 12, kdy za pár měsíců, možná týdnů, vymyslíte nějaké jako firmní hodnoty, které vám vymýšlí nějaká reklamní agentura a ty lidi vlastně tomu nevěřejí. Jo? A ty lidi se nenechají jen tak něčím, něčím, nabulíkovat a rozhodně ne podle toho se potom, potom chovat. Tak, teď se mi to nějak přeplo. Tu situaci vlastně, proč budovat ten interní Love Brand, tak hodně vychází jako z krátkodobě z toho teď, jak vypadá ta situace na trhu práce, kterou asi každý z vás, z vás cítí, pokud vedete lidi, nabíráte lidi nebo jste z HR, kdy vlastně historicky my máme teď jednu z nejnižších nezaměstnaností v Evropské unii, což vidíte tady na tom grafu vlastně, kdy ta modrá křivka ukazuje počet uchazečů o zaměstnání a ta fialová nebo ta růžová křivka ukazuje vlastně ten volný počet těch pracovních míst. A jsou to data vlastně z ministerstva, z ministerstva práce a sociálních věcí. A vy tady vlastně vidíte, jsou to data z únoru, že jako tyhle ty dvě křivky se skoro vlastně jako protínají. Když se podíváte na ten rok třeba 2000, tak je tam ta mezera daleko větší, že vlastně těch uchazečů na tom trhu práce je daleko víc. A vy, když jste vlastně tady v té situaci, tak je to něco podobného jako na tom trhu výrobků a služeb, kdy vlastně dneska ten zákazník má možnost se jako vybírat mezi tím, jaký ten produkt si koupí, ať už když si kupuje boty, počítač nebo auto. A to je právě ten důvod, proč jako firmy dlouhodobě pracují na svých značkách a na svém marketingu, aby se dokázaly vlastně odlišit a aby dokázali ty své zákazníky nalákat. No a my jsme tady v té situaci za mě poslední dva, tři roky právě na tom trhu, trhu práce, kdy firmy jako o ty, o ty lidi, lidi bojují a za mě právě jsou jako ty firmy, které už jako tím lepším zaměstnavatelem se stávaly jako dlouhodobě a v minulosti. Tak za mě teď nemají takový problém jako ty firmy, které to teď hasejí za 5 minut 12 a, a snaží se jako udělat nableštěný kariérní stránky, nableštěný inzeráty nebo nablejštěný firmní hodnoty, kdy jako to, aby to ty lidi žili, tak je to delší doba. Nebo jinýma slovama, dělal se jeden výzkum ve Spojených státech, kde se ptali rekruterů, jak vlastně vnímají ten trh práce. Jestli ten trh práce je víc jako drivovaný, řízený zaměstnavatelema, anebo je víc řízený vlastně kandidátama. A tady ten vlastně graf ukazuje, že v roce 2011 rekrujteři to viděli tak jako půl na půl a v roce 2015 většina rekruterů vlastně nazývala ten trh, že je vlastně určovaný těma kandidátama. Že vlastně ty kandidáti si jako momentálně, a myslím si, že to je úplně stejný v České republice, můžou vlastně vybírat z těch zaměstnavatelů, z těch, z těch pozic a mají ten výběr docela, docela velký. No a tím vlastně jako vůbec to, tohle je ten důvod, proč být tím lepším zaměstnavatelem, ale za mě tohle to je jako teď krátkodobej, nějaký stimul, ta ekonomika zase pak půjde do nějakého jako jiného cyklu, teď je rostoucí. A firmy často jako teda začaly vymýšlet, jako co s tím. A objevil se podle mě za mě pojem, který je takový buzzword poslední roky, employer branding, budování zaměstnavatelské značky, což je vlastně nějaká, nějaká disciplína, která už vznikla ve 80. a 70. letech, a zabývá se tím vlastně, jak řídit značky, budovat a řídit značky zaměstnavatelů. A mně přijde, že někdy ten employer branding je takový jako špatně pochopený, že právě ten employer branding jako brand vlastně v marketingu nebo v biznise, tak ten branding jako není reklama. Ta silná značka není jako reklama v televizi, reklama v rádiu, reklama na billboardu, ale začíná nějakou jako vizitý značky, začíná kvalitním produktem a vlastně to, co jako vy vidíte na těch billboardech v té televizi nebo na tý, v té prodejně, tak to už je pouze marketingová komunikace. A jak když jsem více jako studoval employer branding, tak uh, jsem vlastně si říkal, že ten employer branding vlastně není ani HR marketing. Kdy vlastně HR marketing pomáhá jako sdílet a komunikovat vlastně vizi a firmní kulturu té firmy, ale vlastně jako cílem a jádrem toho employer brandingu je vlastně jako práce na angažovanosti zaměstnanců v firmní kultuře a ten employer branding má i nějaký jako strategický aspekty a to je právě jako určení směř, směřování té firmy, vize a, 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 mise. Takže já si to představu analogicky jako marketing. Úspěšný marketing je postavený na úspěšným a kvalitním produktu. Tak ten úspěšný a silný employer branding je za mě postavený právě na té silný firmní kultuře a angažovanosti lidí lidí uvnitř. Za mě vlastně takový jako hlavní úkol uh, lidí aktuálně, jako v HR, ale i celkově v managementu, jak je vlastně ten hlavní za mě úkol v tom employer brandingu, tak je to za mě vlastně jako pochopení té motivace vlastně lidí, co, co, co vaše lidi v té firmě motivuje, protože každý vlastně tu motivaci má trošku jinou, ale zároveň když máte nějakou firmní kulturu, tak ta motivace těch lidí, nějaký ty jejich osobní hodnoty, tak se vlastně někde jako potkávají. A za mě vlastně jako ten strategický aspekt toho employer brandingu je právě o tom, pochopit tu vnitřní motivaci vašich zaměstnanců nebo motivaci zaměstnanců a nějak to jako sjednotit vlastně s tou, motivací té firmy, respektive s nějakým tím směřováním té firmy. A tohle je za mě vlastně jako to těžký, ale zároveň jako to jádro toho employer brandingu, aby vlastně tady ty dva obláčky, ta motivace těch zaměstnanců a ten směr té firmy, tak aby se, aby se protnul. A když se to protne, tak se vlastně jako ukazuje, že v té firmě se zvyšuje sounáležitost, že je tam lepší spolupráce, komunikace a že zároveň lidi, když pracují i pro nějakou jako firmu, kde cítí, že ta, ta, firma má nějaký jako přesah, že na tom trhu není pouze kvůli tomu, aby maximalizovala svůj zisk nebo profit pro akcionáře, ale že tím, co dělá, tak dělá nějaký v uvozovkách a nechce, by to znělo jako sluníčkaření, ale nějaký jako dobro, tak vlastně se ukazuje, že i v té práci jako jsou, jsou spokojenější. Takže tohle je za mě vlastně jako takový ten primární úkol v tom employer brandingu, vlastně sladit taky ty motivační vektory zaměstnanců s tím vlastně, co chce ta firma a kam ta firma směřuje. A je to o tom, že jako vy si musíte sednout z té židle, z té kanceláře, vyhrnout si rukávy a jít mezi lidi a těch lidí se ptát, ptát se jich na to, proč v té firmě pracují, co je motivuje, co je tam drží, co naopak třeba by vedlo k tomu, aby odešli a jako doopravdy snažit se pochopit tu, tu jejich motivaci. Ukazuje se taky, že vlastně tím strategickým aspektem toho employer brandingu je vlastně definice nějaký employer value, value proposition, nějaký vlastně pozice toho zaměstnavatele na tom, na tom trhu. Možná jste se setkali s tím názvem positioning vlastně v rámci marketingu nebo brandingu, což vlastně jako řeší firmy, kde ta konkurence na tom trhu je větší. Já to tam třeba na příkladu s botama. Když se jdete koupit boty, tak těch v obchodu máte hodně. Máte baťu, máte Eko, máte třeba další ty firmy, kde si můžete koupit boty. A vlastně ty firmy, aby se odlišily, tak pracují dlouhodobě na nějaké jako pozici té své značky, na, na, nějakém tom positioningu. Jo, třeba to Eko tak je nějak pozicovaný s nějakým jako komfortem, dánským stylem, elegancí. Baťa zase má ten positioning té značky, značky třeba jiný. No a my jak teď jsme vlastně v té situaci, kde, kdy ten trh té práce je podobný jako ten trh výrobků a služeb, tak právě větší tlak, vlastně, aby i ty zaměstnavatelské značky měly vlastně nějakou tu svoji pozici pozici na trhu. A, ta, a to je právě ta Employer value, value Proposition. Třeba Google tak má Employer Value Proposition, kterou nazval: A ti lidi dělají u nich cool věci, které mají nějaký vlastně dopad. Jo? Oni to nazvali jako Do cool Things, which matters, který jako na kterých záleží. A vlastně ukazuje se, že ty firmy, které mají nějakou silnou vizi, nějakou silnou myšlenku, silný smysl, tak se ukazuje, že to má velkou souvislost a návaznost na tu vlastně propozici té zaměstnavatelské značky a že ty silné hodnoty a ten silný smysl posiluje vlastně. Tu, tu employer value proposition. Takže za mě vlastně jádrem toho employer brandingu a té práce na tom lepším zaměstnavateli tak je právě v tom obrázku těch osobních a skupinových vizí a zároveň na definici a ujasnění toho směru té firmy, toho smyslu a té pozice vlastně toho zaměstnavatele na tom, na tom trhu. Tý zaměstnavatelský značky, o čemž budou mluvit právě lidi po mně z LMC, jak, jak, to, jak to dělali. Druhý bod, proč za mě pracovat na tom, abych byl lepší zaměstnavatel, pracovat na firmní kultuře a na angažovanosti lidí, je vztah vlastně kultury s výsledkama. Já si pamatuju, když zhruba před sedmi lety jsem chodil na schůzkách po, po různých firmách větších i menších. A nějak jsem jako lidem vysvětloval, nebo majitelům firm, výzkumy aktuálně z motivace, spokojenosti. A říkal jsem vlastně, že ty výzkumy dneska jako říkají, že vlastně spokojenost lidí má velký vliv i na výsledky. Že se ukazuje z těch studií, že když vlastně jsou lidi v práci spokojení, tak mají méně nemocenských, jsou třeba produktivnější, jsou kreativnější, což vede k větší inovativnosti. A tak nějak jako mně přišlo, že některý lidi to brali jako takový sluníčkaření, že pořád pro ně furt jako byly důležitější ty věci okolo třeba produktů, okolo procesů a ty lidi tak nějak jako dávali na, na, druhou, na druhou kolej. Myslím si, že teď jako už to vnímání té důležitosti, vlastně té spokojenosti těch zaměstnanců a, a tak je jako daleko, daleko taky urgentnější, že daleko víc lidí vlastně si to podle mě uvědomuje, než před těma pěti, sedmi lety. I si myslím, že to je kvůli té situaci na trhu práce. Uh, ukazuje se, že ta kultura vlastně hodně ovlivňuje ty výsledky. Já jsem vám chtěl ukázat jednu studii, která se dělala ve Spojených státech, kdy vlastně měřili několik jako odvětví. Já jsem tady konkrétně ukázal letecký průmysl, kdy vlastně se měřil v leteckém průmyslu, se měřila angažovanost zaměstnanců různých leteckých společností. Vy to vlastně vidíte tady na té horizontální ose, tu, tu angažovanost lidí, kterou hodnotili. Oni to hodnotili podle toho, že vlastně zjistili, že jako pro motivaci lidí vnitřní, tak je důležité, aby ty lidi v těch firmách mohli naplňovat nějaký svůj potenciál, aby pro ně trošku ta práce byla nějaká hra, aby tam měli autonomii a zároveň, a aby tam měli nějaký možnost v těch firmách růst. Taky zjistili, že vlastně to, co ty lidi jako demotivuje v té práci, tak je nějaká setrvačnost, že dělají něco jako z nějaké setrvačnosti, ale už nevědí třeba po několika letech, proč to dělají a neposouvají se tam. A taky zjistili vlastně, že je demotivuje nějaký emoční tlak v té firmě, anebo tlak jako na výsledky. A oni na základě toho udělali, udělali nějaký test angažovanosti, který uděla, kterým prošli vlastně zaměstnanci tady těch leteckých společností a potom vzali vlastně i nějaký výsledky z, z, průzkumu o spokojenosti zákazníků a vlastně jako zjistili, že ta firmní kultura nebo ta angažovanost lidí má jako velký vlastně vliv na tu spokojenost těch zákazníků s tou službou. Že vlastně tady vidíte jako korelaci. United Airlines vyšly, nejhůř, vyšly v tom z vašeho pohledu levým rohu a možná ani jako pak se není čemu divit, že měli tu kauzu minulý rok v Dubnu, kdy vlastně možná se to zaregistrovali v médiích, kdy na jejich letu tak byl nadstav, a oni vlastně potřebovali někoho z toho letadla vyhodit. A nikdo moc úplně nechtěl, což se nedivím, tak oni ty sekuritáci v tom letadle vzali jednoho člověka, který nechtěl vystoupit, protože letěl za svou rodinou a oni ho surově vzali a prostě ho v tom letadle trošku zbyli. A nikdo to natočil na telefon, dostalo se to na sociální sítě, dostalo se to do médií a byl z toho jako velký skandál, Druhý den United Airlines ztratili hodně velkou hodnotu na akcích, takže ta firma měla nižší hodnotu asi o jednu miliardu dolarů, jenom kvůli tomu, což mě přijde docela dost. A možná jakoby, je to náhoda, možná za mě ne, že vlastně ta firmní kultura, to, jak oni se chovají k tím lidem, tak pak za mě odráží to, jak vlastně ty zaměstnanci se chovají k tím zákazníkům. No a v tom druhém rohu, tak můžete vidět firmu Southwest Airlines, Máte někdo zkušenost s tou, s tou, firmou, s tou leteckou aerolinkou, když se tak zeptám, nebo znáte tu značku? Southwest Airlines je známá taková případová studie. Je to vlastně letecká společnost, která vznikla v 70. letech a vlastně založila takovýto odvětví nízkonákladových letů. A oni se od 70. let řídí hodnotama, že chtějí udržovat nějaký smysl pro humor, chtějí lítat včas, na to se zaměřují a chtějí vlastně poskytovat ty low lety, aby to bylo jako maximálně levný a dostupný pro lidi. A tady těch hodnot se držejí přes 50 let a vlastně tu firmní kulturu měli jako prioritu od začátku toho podnikání a vlastně vyšly úplně jako nejvejš v té angažovanosti a zároveň zákaznické spokojenosti. Zkuste někdy mrknout na, na videa na YouTube, kdy si dáte do, do vyhledávače na YouTube Southwest Airlines a dejte tam třeba Steward a uvidíte tam takový jako videa, který natáčeli lidi z té z toho letadla, kdy vlastně ty stevardi tam třeba repují takový ty nudní hlášení nebo tam to zpívají a vlastně si s tím jako hrajou a celkově mají v Americe jako hodně nadprůměrnou, nadprůměrný zákaznický servis. A já vlastně tady tím jako tak nějak ukazuju na číslech, že vlastně ta, ta firmní kultura, ta angažovanost těch lidí, tak má velký vliv na, na výsledky. Myslím si, že hlavně ve službách, ale i ta spokojenost těch lidí a to, když jste lepším zaměstnavatelem mimo ty služby, tak má velký vliv vlastně na ty výsledky té firmy. A chtěl bych se rozloučit takovým jako závěrečným citátem, který tady to za mě hezky schrnuje a schrnuje i vlastně důležitost z toho prvního bloku od Simona Sinka, který říkal, že zákazníci nikdy nebudou milovat firmu, pokud ji nemilují zaměstnanci. A to je vlastně ten důvod, proč my celou tu konferenci Love Brand jsme rozdělili na ty dvě části, kdy ta první část je o tom, jak být lepším zaměstnavatelem, a ta druhá část je spíš o tom, jak tu službu správně nadizajnovat a jak dělat lepší, lepší služby. Takže takhle za mě všechno, taková úvodní předehra, přednáška a budou následovat tři mý pořečníci takový případový studie o tom, jak ten Love Brand pomáhali vytvářet nebo vytvářeli u nich ve firmě. Děkuji vám za pozornost.